Ve středu 13. března pořádal klub seniorů pod sociálními službami města Lovosice příspěvková organizace další z řady cestopisních přednášek. Tentokrát se cestovatel Jakub Grešl představil jako Kuba na Kubě. Humorně naladěné povídání s troškou nadsázky, ale k zamyšlení vyprávěl Kuba o návštěvě jedné z posledních socialistických zemí, která nám všem voní dálkou, rumem a tabákem. Celé více než hodinové vyprávění je doprovázené velmi pěknými fotografiemi, které pořídil on sám. Na závěr Kuba zodpověděl několik otázek zvídavých posluchačů a za svůj výkon byl odměněn bouřlivým potleskem plně obsazeného sálu pečovatelského domu. Klub seniorů pracuje každou středu od 14 hodin na společenské místnosti v novém domě s pečovatelskou službou a vítám mezi sebou všechny, co se cítí osamocení, co chtějí najít nové přátele, anebo si jen tak posedět na nějaké té akci.